vás samozřejmě vítám, že jste přišli vy a fotbali si, a hlavně vítám rodiče, protože ty jsou při tom vašem fotbale ještě vidější než vy. Vítám vás na vaší schůzce, abychom si vlastně zhodnotili, jak se nám to ta první vaše sezóna podařila. Když na tom hřiště jsem, tak musím makat tak, abych vždycky vyhrál. Osnovu se to povede, ale já udělám všechno pro to, abych toho soupeře vyhrál. Úplně nejlepší docházku. Nemá čas na něj, 100%, ani jednou nevynechal trénink. To musíme zaprskat. Tak, to je ti dám medaily. Pojď sem, a já ti dám diplom ještě. Tak, dobrý. A pak byli ti, co jednou chyběli. Martin Daniel. Výborný, to je ono. Mirek Hořejší. Mirek Hořejší, pohodně tu. Tak nejdřív trenér, tak a teď já. Hořičák, zlatá medaile. Tak. Max Hrpáček. Já pusu nebudu, já ti potřesu rukou. Budu pokračovat dál. Tři hráči byli, kteří se hráli všechny zápasy. Hořičák, Pašek Kysík, Skrpáček, pojďte se ke mně. Tady dodnes mám ráda, že už budete umět psát a někteří a budete si budete tam zapisovat ty své výsledky. Max a Vašek, Vašku. No, pak tuška, kdo se jmenal? Maxovi. No, střelce. Já vyhodnocuju střelce, když dá víc, že jsem dolů. A kdo dá víc, že jsem dolů? Máte, stáv, máte, 24 dolů. Takže stříbrnou medaili. Máťa Malý, David Podlešák a Máťa Blůžek. To už je mi vyslovu a je to medaile. A bronzový medaile. Tomáš Hronek a Kluci Bržové. Bronzový. Já vám taky to přeju. Jo, hoši, to je nejhorší, že člověk nemocnej. No, to se stane staně. Max Krpáček. David Podlešák a Hořičák, to jsou čtyři, za vzorný přístup k fotbalu v týmu mladší přípravka 2. Tak pojďte kluci. Takže Máťa, Máťo, tak dlouho takhle. David, dej si to doleví, já ti jde opravdu popřesu. Max, ty teda, ty jsi scout, dáváš od srdce, levou. A já jsem si dovolil vyhodnotit jednoho, já jsem vyhodnotil Vaška Peksídra jako nejúžitečnějšího hráče, protože to je